A už je to hotový. Čtyři jo. Nejproti. Teď tady je victory. Defeat znamená vyhrát. Jakože prohrál za mnou hrát, jo? Let's go. Let's go, fuck this fucking world. Jo. Hej, jako podívej se, ten Xin Zhao, kolik má cashu, jo? Já tady mám nejvíc týmu a to mám takový sračky. Hej. Za toho Xindla hrát v životě nebudu. Je tady nový hrdina už. Teď ho přidali. Keci. Z. Úplně nahoře vlevo. Nový hrdina Z. Shadow Master. Z. Ještě pro jiný jsou video. Zajímavý. Jdem hrát? Joup. Ale tentokrát si beru starýho, dobrýho. Ne, tak dobře, vezmu si Ašku. Hej, tak já půjdu za Garena zase. Takže toho teďka... Já všiml jste si, že ty nový postavy jsou trošku víc OP. No, vem si Blitzcranka. Musím. Jo, vem si ho. No tak OK. Ty vole, mě to nebaví furt psat na Toga, Maser. Mě psat... Cože, počkej, já ho taky nemám online. Jak toho? Hej, ale tak se zase majstra teda, Olafa. Proč? Jo, jakože bysme zase šli duo. Nebo, ne, Volibíra si vem, Volibíra. Já to za ní neumím, já si vezmu radši. Ne, Volibíra. Já ho totiž přitáhnu a potom, jak on bude učíkat, tak ho přitáhnu zas k nám. Ne, Aška bude dobrá. No, Aška ten bude... si vybral. Hey. Nejlepší postavu si vybral. Hej, ale fakt, vem si toho Volibíra, ty vole, a s Aškou nic nedáme. Dáme, uvidíš, že jo. Já na tebe jebu, vem si to Volibíra, zkusíme to, pojď, jednu hru. Ne, to je na hovno. Já se smu taky někoho jinýho. Ne, buď za Blice, budeš tahat a já budu Archsid. Tak. Tak si vyliš prdel, debile, vole. Ter na vás, všichni si vás mažu ze Skypeu. Lux si vezmu, Lux. Upovej se, nedám ti houbičku. Tak, už jsem to lokal. Hej, tak teďkom se musíme nějak rozdělit, protože já musím jít s někým a Maser s někým. Já jdu s Maserem. Ještě pane, já nechci jít mít. Ty jdeš mít? Ne, ty jdeš se mnou na top. Jo, já jdu s tím Romanem na top a Masere, ty jdeš s tou na bot, Mystic. Já nemám Mystic. Ale on ne. On má Mystic. Co je máš záchvat? Ej, ale mě kdyby někdo remixoval. Tak se z toho no, neboj postane. Se, brzo to udělám asi. Jo, no, tak dobře. Hele, to svině umí mluvit. Hej, jak Hudy zremixoval to. Prej, zavěšku. Prej, ne, počkej, prej, on zremixoval to nahoru dolů, prej, víš co, on Xord říká dolů a já za pár minut říkám nahoru a on to zremixoval, prej, nahoru, dolů a tak to úplně zremixoval, ne? Jo. Nahoru, ne, dolů. Nahoru, dolů. Nebo neportujte se ve křikách. Neportujte se v těch křikách, neportujte se tam. Ale tak jako neříkám, že to mám extra dobrý, ale taky to není špatný, ne? Ty už to máš načtený. No. What the fuck? Všichni to mají načtený, kromě tebe. A Malfita a Volibíra. Where are you? I Blitz to nemá. Hej, ale ještě, že jsem si nevzal toho Blitze, protože to by bylo co blbý. Blitz proti Blitzovi. To jo. Za to taky umím. Ta hodí stun, normálně, potom tam hodí nějakou kouli, která exploduje a ultimo je mrtvý každý. Hej, já si mám čekat na midu Morganu, že? Jo. No, Morganu, no. Nějaký kokotinec sebral toho Garena. Já vole. Já vole.
Maná, to je já. Maná lisohlávka. Hej, poslouchal jsi tu první verzi? Mám ji na Facebooku. Ty Romane, jak to, že jsi nic nekoupil? Seru nakupování. On mi nechce chodit. Já jsem na to zapomněl. On mi nechce zas chodit. Už zase chodí. Nějaký impotent nožní. Chodím stají s gorilou. Hej, co znamená son of fuck? Sinčukání nebo tak? Prej Deutschland, ich auch! Pomoc. Fantastik, fantastič. Počkej, už jdu, ty se posero, až mě uviděl. Vidíš, už utíkají, vole. Všech republik, ty. Fantastič. Fantastič. Alien. No, ty se tak poserou. Ten tvůj šátek, jak ti vlej. Ale jsi mrtvej. Ale prd, ty uteču, vole, uteču, utíkej. Nech je tankovat na věžku, Ježíši. Nech je, no takhle, správně, a teďkom po něm máš. No a po něm, kuchej ho. Musím pryč, son of bitch. Pojď, dělej, nech ho tankovat věžku, jo. Dělej po něm, dělej. Už jsem tuhé, jak to druhé. No ale nejseš první, chápeš? Dělej, tankuj ho. Do něj, jestli ho nedáš, já tě zabiju. No já ho nedám, já ho nedoženu, kámo. Neprdelej, co? Je, vy si asi o mě musíte myslet, že jsem úplně čurák. Čurák. Dokážeš si to představit remix? No. Nine, čurák. A nechci být s masorem na letrás, ne s masorem Romanem. Proč zas nedrž hubu a krok, jo? Podělej Wukong, kde po mně, vidíš, jak si jde? No. On je jednička, pojď do něj, dělej. No to jsi dvojka, yes! To je rozdíl. On, ty vole, borec. Zalez do kta a zůstaň tam. Jsi jde. Taky jednička, ty vole. Za dvě. Shut. What the fuck? Sipni si tam, vole. What the fuck hell are you doing? Ne, whatcha doing, to je lepší, vole. Hej, sledovali jste chat, co napsal ten Něčor? Co, Czech Republic? No už, já jsem, no, nevím, jestli se to napsal správně, ale chtěl jsem napsat ty... Pojď, do něj, bitches, please, bitch, kuchej ho, vyser se na něj, pojď domů, ne, son of bitch, utěkaj ti nožičky moje, lebo se poserem. Nebo lebo vás poserem. Říká se rusky ubíkaj, ne, jestli si to pamatuju správně. Ubíkaj, jo. Uběhaj tě nožičky moje, hej, nebo... Já tady čuměl na vás a přitom jsem si nechal killnout zadarmo, chápeš to? No to seš dobrý, já jdu do města. Utěkaj tě nožičky moje, nebo vás poserem. Fuck yeah. Zoserem, poserem, vyserem. Utěkaj tě, prosím vás, utěkaj tě. Naběgím na železo. Jo. Morgana, ty jsi už vykuchal, že? Já už jsem taky jedno byl vykuchán a mám jednoho asista. Fuck yeah. Já budu zase nejlepší, tak jako nekritizovat, jo? Dva depy, jeden. Ej, nechci nic říkat, ale ty bejváš většinou nejlepší každou hru. Hej,
Mejstrem, jako ještě nemám svátek, tak to nepřeháním, buď tak hodnej, jo. Ne, sorry, já jsem jako to... Hej, pojď do něj, pojď do něj, pojď do něj, do něj, jo, mám ho, pojď do něj, dělej, Ježíši. No tak, co ty tady taky takhle fakuješ, prosím tě. No, nechoď tam. No, vidíš, kolik mu zbylo? No vidíš, jak jsem ju dal? No... Hoši, poslouchejte, já jsem nic neudělal, nechal jsem se jednou killnout zadáče. Dvakrát. No dvakrát, no. A už mám druhou úroveň, tak jo, to je docela fake. No já už pátou, ty sráče. Já jsem teprve štiskavý, hadí. Už mám dva killy. No já už mám tři killy. Já jeden a dva asisty ale, no. Protože jsem prostě dobrý, chápeš? Volibír, volibír. Já jsem prostě nejlepší, tak jako... Dobře, tak po třetí. To prdel. Ale už jsem reagoval. Už jsi reagoval. Já budu jukat radši na vás. Jo, už jsem reagoval. Yeah, fuck yeah, fuck, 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 fuck you, fuck you, fuck poč, you. Poč, poč. Fuck you, fuck you, fuck you. Kill him. Kill. Him kill me, no no no, jsem dead. Tak co, budete nahrávat nebo nebudem nahrávat? Hej, tak můžeš nahrávat, jestli chceš. No jo, já nebudu nahrávat, to si nemůžu dovolit jako k vám. Pojď. Víš, jaký by to byl fail? Ještě ty jsi 10krát mrtvý a my ne. No, a ještě do toho mám trošku to. Hej, viděl jsi ten můj klip s kámošem, je to nazvaný s alkoholem v krvi, 100%, nějak tak to je. Neviděl. Ale se někdy jukni. No jo. Akorát jsem tam musel kvůli YouTube změnit hudbu. Původně tam byl Landa, tak to se dělo. Landa? Více. No. Oh. Oni mi nařkli, že jsem porušil autorský práva. Pojď do něj! Ježiši, já ho, pojď! Mám ho! Jo. Nemám. Kdo ho ale zabil? Já ho mám. Já ho přece. Já myslel, že a. To, no, tak nic, no. Já si dám vidíš, tady... jak si to dáváme? To je dám, prostě... Dám si ty kniply. Jo, XPC pěkně tady, aspoň... Aspoň nikdo z nás nebude expit, protože furt budeme podlevlení, ale teď je to v pohodě, ne, přece. No, underlevel to je nejlepší. Dáme si tu tvoji vesnici a pak budou všichni stát a čumět. Jehoši, já jsem měl jsou. Takovou vizi. Zítra jo? Postavím restauraci u hovna. Jasno. A ty se zkoukal na toho, ano šéfe. Hej, kniplové tady jsou. To dáme, já to když tak tanknu, běžte když tak pryč. Je, no, bacha, utěkajte, bacha. Utěkajte nožičky moje, lebo vás poserem, Ježíši, help mu, help mu, help mu, help mu, help už, mu, help mu, help mu, help mu, help už mu. Jsem dohelpoval. Jo, já taky, a utěkám, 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 pojď Bohu. Pryč. Uběgej, pojď. Uběgaj. Chceš pomoct? Jo, pojď sem. A běž po něm. Já mám ultinu. No já taky. No, to, no ty vypadni, ty běž do města, ať tě zabije. Nezabije. Se no. Schovám do příka. Já už mám posličku vysráči. Tak no. Si polip prdel. Oběhni ho. Chcete helpnout s tím blicem? Ne. Jo, voní dole, chcete helpnout? Úplně se rovnámit. On je tady ve křu, pojď. Ve křikách? Ne, není, tady bude, pojď. Co, kdo běž do něj, běž do něj, běž do něj, běž do něj. Kdo stříká? Jo. Da killing spree. Pojď, jdem do něho, do tohle. Já no. Už mám rampage, bíjač. Kuchej, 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 sakra, kuchej, kuchej. Jo, jo, jo. Kuchej, bíjač. Pojď, dělej, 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 dva, jedna. Ona vykuchala půl věžky za tu dobu. Shutdown. A kde on je? Tam, ve křiku. No, to nevykuchám. No to vidím. Já jsem se na něj měl vysarat, leda.
Už mám 4-3-3. No, 4-1-4. Hoši, kdo z vás umí kreslit? Já chodím už 2 roky do výtvarky. A furt ti to nende. Dokázal bys nakreslit postavičku, aby se to hodilo do toho projektu? Ne. Hej, utíkej! Davide, utíkej. Maser, utíkej. Utíkám, utíkaj. Uběgám. Utěkaj, lebo tě posadím. A ten, už jsem ho natáhl na sebe, už jde po mně, už jde. A proč to vypadá? Unstoppable! Kolik máš kilu? 5. No, jsi žajzl. Okej. Okay. Já ho nalákám na sebe, jako vždycky. Vypadni, běž pryč. Jo. Ale oni dál... Já nevím, kuchej, co mám zasmačkat. Kuchej, no utíkej zpátky, do toho, len z toho, ne, na něho se vyser a pojď zpátky, říkám. A potřebuji heala, nemá nikdo healtha? No, už jsem ho, kdyby si řekl, bo, teď už je to asi 10 vteřin. To nevadí. Tak by master běžel celou vašu lineu. Honem jako doktor. Jo. Uběkaj, kuchaj ho. Vykuchej, oba vykuchej. Nevykuchám. Kuchaj, dej mu. Mám. Na prdel mu dál. A to hraju s opicou. No. A jde proti tobě opica, běž po ní. Zařvi. A běž do ní. Ne, nejdu. Ona šla k věži. Svině. Chytrej, nende k věži. No ty vole, Indis tam prostě natroubí s polovičním healthem, bez many a teď nejde. Ale co to je? On se zlepšuje. Běž do něj, kuchej. Ty brďo. On se někoho vydal, to je něco. Hej, on už má 2-4-2, chápeš to? Já mám 4-4-4 a on má 2-4-2. 2-4-2. Já už mám 6 vysráči. No, jsi na léně, vole, proč takové léce? Ty jsi naser. Já hraju s opicou. Hej, ale s tou opicou... Poši, ona netuší. Ona neví vůbec. Ty když hraješ, proč takové lamě? No, já si taky říkám, že jako, co to tady je. No, tak to nic. No, no tebe mi někdo zničil turet. Nasere, co? No, masere nasere. Masere nasere. To se hodí, čověče. Bacha, budou... Já je oběhnu, já jdu do křiku. Ty mám jak se Wukonga. Já se nechám zabít, abych je nalákal, jo. Ne, to ne. Jak se to říká? Neportujte se ve křikách. Bacham, říkám, neportujte. Já vím, že tam jsou. Neportujte. Utíkej. Neuběgám. On se nezměnil, no. Říkám, neportujte se. Já neportovat. Ty bejt lama. Na které se dá jezdit? Jdem. 3-2, teď, pojď. Ne. Pojď po něm, sakra, říkám. Říkám, neportujte se. Vyser se na ní a zadal si do křiku. Já tady budu kuchat, to je v pohodě. Bacha, on jde po mně, on jde po mně. Bartleda, se na něj dívej, teď on neví. Já mám 2000. A utěkám, ne. Utěkaj těm. Nožičky moje, lebo vás poserem. Zoserem. Ubíhajte. Helpa na mojí lajně, vole, už mi zničili věžku. Tak jo, já tam jdu. Jdu jí dozad. Jak vidíte, tak majstr dostává na prdel. Kež kdybych to natáčel, že? Natáče, já vůbec nedostávám na prdel, vole. A kdybys nekecal, ty vole, podívej se, já mám možná 5 a ty máš 12, jako. Měl bys se stydět. Kuchej. Toho dám, to doženu ještě to doženu. Ne, už to nedoženu. Tam wow. On tu je?
Škoda, jsem... Vyhodil jsem ulti pro hovno. Pro hovno, pro hovno. Sidu. Pamatuje? Adu. To jsem měl postavu, jmenovala se pro hovno Sidu. To si dělá snad srandu, ne? Natáhni ju směrem ke mně. Bacha, za mnou jde ještě jeden cip. Hej, dodělejte toho svináka, lagava. Dívej se, a jak si jde, jak si jde, jak si jde. Já tady mám blízkánka. Pojď. Godlike! Si vypadá. Já tady mám blízkánka. Mám tu jednoho, počkaj. Ubigaj. Lebo ťa poserem. Jdi po ňom. Ser na něho. Tam na mě co si baflo. Radši se na něj. Nebyla to vložka. Jako, právě, třeba, jako třeba hudební, víš? Hudební, jo? Já jdu po něm, po tom Wukongovi, připrav se. A to majster tam nejseš. Počkej, já jdu hned tam, Já tam jsem v cukuletu, kudla, já potřebuji víc healthu, plný potřebuju. Jdeš po něm, kaj si. Mám ulti, já bych ju tam možná, no já se netrefím, já jsem levej. Ale jednou jsem se trefil přes celou mapu. Jo, a dal jsem s tím kill. Hej, snažíš se to obejít ze zora. Jdu nahoru. A furt mám skoro 4-4-4, takže je to v pohodě. Já mám osmičku a nevím za co, jako. Mám poloviční HP teď. Co dělá, proč si dává ten štít teď? Ona je totiž úplně blbá. No a ten to posral, kamarád. Kamaráde, ty jsi to posral. No pojď sem, pojď za mnou. Jaj, věžka hnusná. Když jí dám ulti, dobijeme ju. Jo, já mám taky ulti. Hej, sakra, sráč. Počkej, teď ne, srát na ňu. Hej, pojďte mě někdo naproti. Hej. Kde seš? Tady, jo. No, to jsi... Brzo, to, no. To je v prdeli toto. Jaj, bože můj, potřebuji pomoc. Hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna, jako máma. Jen někdo hilnul a už utíkám. Já jsem to asi byl. Dík, ty jo. Jaj, nemůžu. Ne, nebyl, no. Dohraju a půjdu spát. Já už mám 9 killů, fuck je. Já pět jenom, kurva. Ale viděl jsi tu výbornou spolupráci, jak jsem tam vběhl, cásl tam šípy a dal jsem úplně luxusní kill. Jako myslíš, jak mě to ukrad? No, přesně ten kill. Já jsem si dva vykuchal a ty mě to ukradneš, prostě jenom tak prostě. Jsem tu sám, dobrý, tak jdem do něj. Říkáš, pojďte na pomoc, vlítnu tam, dám skill a jdu pryč, ne? Jak říkám, ne? Motherfucker, rich bitch. Hej, vidíš, tam Morgana má 7 smrtí. A já se tu hej, do prdele. Aha, to byl ty ten mrtvej tam na zemi. No, jo, jaj, vyčkajte na mě. Doufám, že si tam nenechal ten sandwich. Kuchej, ne, já jsem vzadu, a už jsem zase vepředu, dívej se na to. A ten dostal do hlavy. Jaj, bože můj, kuchej ho. No tak Ježíši, kuchej, ne? To je, jaj bože můj. A ulti no nemáš? Pojď potom, po ty desice. Uteč, bože můj. To ale prvně... Nebere. Já si tam vlítnu zase. Jdu to obejít. Řekl bych, že bysme to fakré, vole. Mohli... Měl jsi tu ulti? Mohli vyhrát, jako. Pojď sem blíž k té stěně. Ne. Fak. Koukám, že jsem měl jít na prostředek a ne dolů. Jo, vidíš, na prostředku tam jsou sami lamy, vidíš, už mám 10 kilů. No.
Ej, Garene, ty skapeš, anebo, nebo utečeš. Půjdu ti naproti, jdu ti naproti. Uteču, tady tomu, s tomu sráču. Jde pořád za tebou? Já nevím. Ale vím, že mu utíkám. No. Říkal jsem, až dohraju. Maminka. Za chvíli. Ano, maminka. Hej, jak já bych třeba slyšel nějakou kritiku od své mámy. Jo? Je, utěkajte nožičky moje, lebo vás poserem. Poserem vás, fakt vás. Zeserem vás jako svině. Vidíš? Ten byl. Ale teďko nevím, co mám dělat, protože jsem dead. Já jo! Záchrana se blíží! To je taková žírka, ten mejstr. Že? Ne, pomohl mě pěkně, to se musí nechat. Ty vrdič, kdo tam hodil ten stun? No dobře, ale já jsem ho vyndal. Ale já jsem hodil po něm stun. Ale za toho uznávám. Ale hovno uznávám. Ej, kdo se zdraví, tak ať si jde. Tak ne. Pojď, daj mi volačo, Jožko. Tak dělej, vlez do mnou. Jožko. Dobře, díky Jožko, to vždycky na předsedu, prej. Jožko, pojď sem, dáš mi popsat úkol, on se přitom Jožko vůbec nemenuje. Kuchaj tě ho, nožičky moje. Kuchaj mě, věžka. Aj to mě jde celou dobu věžka. No, tanku, na ktanku. Nevím, jak se mohlo zdechnout, ale to ne, vůbec pojď, to nevadí. Pojď. Jsem dole. Tam jakože úplně dole pod nohama. Hej, jak tomu hopičákovi, jak ta hůlka zaleze do země, to je krutý. To mě líbí. Jdem do něho? Jsou tam dva a to dáte. To dáš, běž tři. Já nemám manu, bacha na blice. Ale píču. Blic je lama. Proto za ní hraješ jako... Ale tenhle blic je lama. A říkám ten člověk, ne ta postava. Jdu za vama, máte je tam furt? Jo, představ si, že se nevypařili. Co taky koupit něco? Hej, ten hupičák má skoro stejný itemy. Jako ty? Ne, jako ten, teď si nespomenu do prdele, jak on se jmenuje. Je, oni mě chcou vyndat snad, nebo co? Go Black Kille! To bylo pěkné. Ale ještě nemají legendary, já už mám legendary 4 killy. No teď, masere. Ty si otevřeš chat, máš tam. Godlike, legendary. Kuche. Já jdu kuchat radši. No tak nejdu. Kdo se zdraví? Nemám. Já jsem minul ultinou, ona zahla. Jsem myslel, že... Není zdravé. Nech mi knipla. Dobře. O, jak nás chce obejít. Mhm. Jo. Mám jít na ně? Ne, pojď se skovat za náma. Oni tam to je přesně do toho, kam chtějí, aby šel. Dívej, teďka. To chytne. Ten tam přijde. Aaaa, už se tuhé. Jak to obešli. Svinjo. To bylo přesně to, co oni chtěli. Ale úplně do detailu. Ne, já už to slyším z druhé strany. Podívej se, ty, mluvím rusky, mluvím německy, to... Hele, on tam dojde k ty věžce a pak ho skalpuje, aby jsme měl nějaké body a skilly. Má během 4 střel půlku v říti, vole. No
Mám 1300, co si můžu koupit? Prd. Hoď tam tu sůl na někoho! Tam z okna! Jebat sůl, já po něm hodím nějaký magický pičoviny. Hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Bacha, jdou, gang! Netrefil, vole. Ale, máš, gang. Šici, hele, ty se hodně snažej, teda, hoši. Vidíš ty kokoty? Ale taky všichni kapou. Jej. To jsem pěkně ale zhrbnul, protože tam byl celý tým, že? Jo, já mám zašinu asist. Jak je to, že jsem... Já nemám manu, ale viděl, stopil double kill, double ult, jakože dva ultinou jsem vykuchal. Jenom to přes ně prolítlo a jenom BAM a skapali. Hej, já jsem zhebnul a vůbec se neviděl jak. Jsou čarovný. Ani ale tady... Tady nějaká 9-cosa, nebo 8-cosa, kráva. No jestli bude někde záznam, tak to se rád podívám, jako. Jaj, to radši ne. Vidíš ty itemy? Já už mám 233 damage. Jak to, že se ti odečetl teď health a najednou se ti přidal? Mně? I don't know. I don't fuck you. What? Já chci taky. Teď mám desetku, vlastně 10 tak kilo. Tak dělej ti po něma, ser! Díky. Jo. Co je to kurva? Aha, to jsem já. Já s tou opicej normálně, já nemám rád opice, tak to přehlížím nějak. Nějak to divně přehlížím. Jako nechci nic říkat, ale kdo už má 15-0? Já nemám 15, já mám jenom 10. No smrtí, ale já mám 15 kilů. No, tak vidíš, já si taky vedu dobře, když se to vezme přes zrcadlo, jako jo. No, já neříkám, taky nejseš vůbec špatnej, kámo. No, si nestěžuju. Jo, pičus. Dáme ho? Nedáme, tam je věžka, nejdu tam. Čupka. Nech to vyžírá. No oni, zase když půjdu k věžce, tak mě sundají, že jo. Kdo potřebuje heal, už mám. Tak mě dej. Tak u věžky. U ty je rozbitý. Tak dobře, já vám pomůžu. Abyste neřekli, no. Regen, jo? Jo, seš v kruhu, dobrý. To si děláte piču, ne? No ale pro sebe nemám nic, jako jo. Já jsem tuhej, jak. Hej, ta opice není zas tak hrozná. Lepší než mi topici v hlavě. Já jsem papír, musíte chodit první. Ale dávám 600 na hita. Hej, do města, honem. Jo, ty jo, ještě jsi všiml. Docela je sundáváme, ne? Řekl oni bych. Oni jdou taky, vole. No, jdou. Hej, jak se sem jo, tak když ta druhá strana... Já jsem to tam nebrzdil, že? Ten poslední je mrtvej. Jdou po nás, jdou. A ale mají hovno v peťách.
A umírá jeden Jo, po jednom. jo, hovno v gaťách, jo. Hej, dneska po možná roce jsem poslouchal. Jou, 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 ale mají hovno v gaťách, jo. Jo, jo, jo. Jsem poslouchal toho Landu, ne? Help me. Už ti jdu naproti, kámo. Já se snažím taky. Jeden je vekřový, jo? Kde jsem? Já jsem to nemohl použít. Tři, dva, jedna, teďka. Hej, to se ta opice není, já používám akorát Ečko, tyvo. A tím jsem předtím získal dva killy, no. Co, už jste si zvykli na moje koktání, když jsem nervózní? Jo. A no, tak to jsem rád. Já jsem to ani neobjevil. No, tak teď už to víš. Hej, helpněte, já nechci zdechnout! Já nevím vůbec, co má tam mrcha. Dobrý, no. Já nemám ještě... Já jdu do říti, já si... Nebo ne? Vypadni, masere! Myslíte, že už to dáme? Jo, já bych řekl, že ještě jednou... Ještě jednou dvakrát skapu a máme to vyhraný. No, tak ani jednou, dobrý. Dobrý fajtík. Ty vole, já mám tak 20-0 a možná víc. Takže jo, hrál jsem za opici a docela se mi to povedlo. Kolik mám? 21-0-11. No, abyste to věděli, tak jsem opravoval počítač a dostal jsem za odměnu trochu vína, takže asi možná, že je to tím. Ty vole, a já mám 21 asistů, dělá to se mě prdě. Já mám ty stejný prostě.